mi bude šlo. No, páčku. Krávo, tady to pouštíš, vole, a tamhle to pískneš. To máš až prdel, ty jsi Čížový, jo. Jo, ty jsi Čížový. To je komedie, vlastně, že jo. Uj, já bych odešel ze hřiště, já bych se s nima, já bych to s nima nehrál s těma dřema. To stáni hráče. Jseš bez limonády. Bez auta nešel. Kluci, jde, s vámi nerozočím, co? Kde, co se stalo, pečíš? Ty krávo, tady to pouštíš, vole, a takhle to poukneš, vole. Kde se nestejíš, vole? To bylo domluvé, to byl jasně domluvený signál. Ne, jako, já nevím, že to rozhodně nebylo. Si to pivo nebo nechceš?